Hej pane, vy děláte parkour? Jo? A co? Ukaž Beko. Nechte se mi, mám blbý tepláky. Ty čuráku! Like. Oh, ty vole, co to bylo? Jdeš, pane? A to si tu jako myslíte co? Já si tu pro svoji dcerku a vy to tu rozbíjíte v škole? To je majetek školy. Co si jako myslíte? Je to víc. No, že se něco extra nebo co? Ano. Fakt? A co to teda skáčete? Parkour. Koukám na vaše videa. No, spíš moje dcera chce být parkour. Parkour. Jo. Já nevím, jak se to řekne totiž. Oka. Ne, já budu normální. Sorry. Takže dámy a pánové, teďko tady bude místo. Člověk, který si dívá na naše videa. Oblíbené youtubery jménem Steve a Agrelus. Čau, zdravím všechny, kteří mě sledují. A tak je krásná mrtvolka. A čus? Bohužel mrtvola. Jsem to já, Steve. Takovýhle uzdravení budeme mít možná u každého parkouru a není to copyright, protože to smusa a tady dělali jenom. Okay. A dělali to u hors jenom. Nejsem tu mrtvolka, já jsem Stívek. A podíváš, jdeme domů, tak si jdeme pro tašky. Natáčej. Natáčím, vole. Tady to. Jakože jsem nováček. Máš tam brouka? Jakože jsem nováček a ty mě budeš učit. Počkej, jakože já jsem kapsí. Jo, dej střík. Teď. Hej chlapče, děláš parkour? Tak prosím nedělej kolena a uč se po mně. Tak já, tak počkej. A ne paty. Ach jo. Podrž tak chvilinku kameru. A ukážu ti, jak se vás správně vylejte. To neumí. Já kolena nedávám lidi. Vidíte, on dal špičky. A to se nesmí. Oka? Ty vole. Tohle bych chtěl umět, ty čuráku. Pardon, pane. Nebo já jsem přece youtuber Steve. Fakt? Jo. Jo, a já jsem Agrialus. Vole. Můžeš. Tak pozdravím do videa. Čau lidi, vítám vás. Já si tu něco skočím kvůli ruce, takže to bude buď one-hander nebo nějaká pičovina, ne? No a to je jedno, vole, už jdeme na to. Čuž, vole. Jo a on teďko jakoby je začátečník, protože má tu sádru. A já budu jakože Macher Budget Man. Takže já budu dávat ty kolena. To čurák. To je pič. Kecám, já kolena nedávám. Vole. Pičo, ty se nestopl, pičo. Tohle je mistra. OK. Chlapče, Hm? zkusíš udělat, máš 10 pokud. Na co? Na to. Ale já se tam jednou rukou nezachytím. Máš blbý ty kurva. Teď to jenom došlo. Hej, tak udělej, počkej, podrž na chvilku kamerku. Budu dělat jako, že mám levo.
Já tam vždycky já tak budu dělat jako, že mám pravou. Tak tam běžím na chvilinku. Do vzduchu jenom. No chvilinku do vzduchu. Dal jsem paty? Nevím, nevšiml jsem se. Takže takový paty. Mami, nechte mě plné. Neboj. Jak nedávat kolo na paty? Jo, prostě paty nesmí dávat, jinak se ti všichni řeknou, že jsi zbuzila. Ok. Ani kolem nepočítám. Ach jo. Ale já... Máš zelenou ruku, nemůžeš až takhle moc. Tam to bude skákat parkour. Ty to bejt, vole. Ok? Ne, tak, je to nejde udržet. Dělej to. Jo, netopír. Já to nedám. Ahoj, jak se jmenuješ? Ne, počkej. Do piči. No ale to půjde. Já se musím zachytit. Kurva. Na. Jo, netopír. Wow, to není netopír. Co to je za chlápka? To je Jirka? To je Jirka, čus Jirka. Vidíte, tam to je Jirka. Kdy jel? Ty vole, naučíš mě. Ahoj. Co to skáčeš? Co to skáčeš? Co to skáčeš, kámo? Já vím, já nejsem tvůj kámoš, já tě vidím poprvé. Oh my god, Ano. to bude tím, že jsem se za těch 50 let ještě ani neprobudil. Ty vole. Tady Umíš beko? Nie, Poliu. Udělej jako, že uděláš beko. Já to střihnu a dopadneš takhle. Ok. Ok. Ty vole. To bylo dobrý beko. Doufám, že to natáčel. Ale však ne, tak to nevadí. Jo, naučíš mě ho taky? Nie, Poliu. Prosím, já se chci naučit beko. Tak to prostě zkusej. Tak jo, natočíš mi to? Ok. Ty čurák. Že mě to naučíš. Že mi stačí jenom skočit. Já to, že jsem tvůj kámo. Čus! O. Dej pusu divákům. Ne, fuj, nejsem děje už, vole. Pokud to sledují holky. Víš, co mi jednou, nebo spíš milionkrát napsali holky v komentářích v live streamu, že mě milujou. Tady vidíte jeho ksichťák zblízka. Jste si mohli už všimnout, jsem něco jako pleš. Já to ani nenatáčel, takže buď rád. A nedát paty. Základní dvě. Ty jsi vypl? Ne, ale počkej, podrž to. Já jsem na to chtěla ještě napad. To je čurák! Dej stej, nebo koukej na mě tam, jo, a dej stej. A než tam nejsem. Ty vole, kde je? O, čus! Vidíte lidi, je to čaroděj. Ty vole. Ty pičo, kde seš? Ty kakot!
to být diamant. Chytej? To je čurá. Víš co, teďka ten kalda, vole. Ty piču, kde je? Oh! Ne, musíš. Na. A teďka mě natáčejí, jak lezu dolů. A teď vás naučím, dámy a pánové, možná. Líst na stromy. Jo. Nebo aspoň líst, jak máte nalíst na ten skorovenský stromeček. To je docela easy. Jo, a umíš to agreovat? No jo. Ne, Jo, ty. neumím to. No, Taký škůdný zmrt. a dokáže... Lidi, tohle byly středňáky. Lidi, teďko, Co to? To byly středňáky, kámo. No. Dej si jeden, nebo dva aspoň. OK, takže koukejte. Takhle tam dáte 2 ruce. Vyhoupete se rychle, dáte nohu, ten kámen se tou dívku. Ty vole. Takže, takhle se jednou chytnete, někde mezi tady těma nahoře. Potom tady, kdekoliv. Vyhoupnete se, dáte nohu sem. Potom se rychle vyhoupnete levou. A vyhoupnete se nahoru. Jakkoliv. My dva máme docela dobrý způsoby, jak na to vylízt. Potom levou, tady tu pravou tady necháte, a levou půjdete semka. Nebo semka. Jedno. Lidi, ale chcete říct Jdete jednu... tu levou, jo. Potom pravou, na tady to. A když jste tady, jste v prvním patře, máte úspěch. Hej, ne, Já zkusím ošulit to druhý patro. Ty vole, to neošulíš. Ošulím. Aj, můžu ošulit. Jde to? Zrovna jsem našel nový způsob, jak ošulit druhý patro. Takhle. Chytáte se tady a tady. A vyskočíte tak do toho druhého patra. Potom vylezete také nahoru. No, on už byl vysoko. Budete pravou semka do té mezery a levou semka do té mezery. A jste úplně nahoře. Tohle je nejvyšší patro. Jo, a vidím odtaď větrý hovno. Bože, tady už je snad uslyšíš ty krikle. Takže lidi, máte